Takže čau lidi, já vás vítám u tohle videa, já jsem Špion, vítám vás u takového netradičního konceptu videa, nebo jak se tomu říká. No ale prostě dneska tady máme prozkoumávačku jednoho starého bunkru, no a dneska jsem teda prozkoumával bunkr, který je u silnice. No a podíváme se i dovnitř toho bunkru, sice jsem prozkoumal jenom půlku, ale myslím si, že je to zajímavý. No a já to teda nebudu okecávat, no a my se jdeme teda podívat do toho bunkru. Takže lidi, já už jsem u tohle bunkru, no a my se asi půjdeme podívat dovnitř. Tak asi vylezu tady tudy nahoru. Hop, hop, hop. Tak. Je tam něco? Zatím nevidím. Dobrý. Nějaký bordel. Plně. Nahlídnu tam. Vidím, že tam nic asi není. Tak, postoupím kousek dolů. Dobrý, tady nic není. Tady takovýhle bordel. Nějaký kýbl je tady. Tady asi nebudu šlapat do toho bordelu. Radši. Zatím nic nevidím. Jako lezu tady tak schrbeně. Dobrý, zatím pěkný, rozsvítím si vaterku. Radši. Tak, jdu pomalu sem. Je tam něco. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak nic tady není. Tak to je dobrý. Tamhle dozadu se mi moc nechce. Mám takhle takový náhled dozadu. Ty jo, zajímavý je to tady. Nějaký kýbl, kdybyste potřebovali. Nějaký bordel. Na to radši nebudu šahat. A čekal jsem, že tady bude možná větší bordel. Nějaký drát ještě. A tady takhle byl ten kulomet nějaký. Takhle se podíváme ven. Takhle výhled. Ven. Že tady takhle byl nějaký ten kulomet. Tady vidím ještě nějaký číslo. 160 asi, jo. 1, 6, 0. Tyjo, zajímavý. Pavučiny takový menší. Ale pavouci tady nějak jako nejsou. A tak ani mě moc nevadí ty pavouci. Abych vám pravdu řekl, moc nevadí pavouci. A docela pěkný je to tady. Ještě se jdu podívat tady vedle. Ještě už je taková tma. Tam dozadu asi fakt nepůjdu. Tam už se mi fakt nechce. Tak vám tam jenom nahlídnu. Tady bylo asi něco, nevím, co tady bylo. Něco, nějaký stoleček. Ne, to je blbost, ale nevím, co tady tak mohlo být. No, takový traktor projel. Něco tady bylo danýho, ale nevím co. Že nahlídneme ještě takhle tam. Tak. Si můžeme podívat ven. Přes tejto. Tak docela zajímavý je to tady, no. Tady je to úplně takhle rozprasklý. Se na to podíváte. Úplně dírka je tady. Takováhle. Jo, tady je nějaká jímka. Takováhle. A docela velká. Nevím, na co to bylo, jestli na nějakou vodu. Tady taky vede takováhle malinká. Až sem. Zajímavý. Zajímavý. Docela se mi tady jako líbí, ale dozadu fakt nejdu. Jo, tady je pavouček takovýhle. Hezký. Jak zde vidět úplně do toho betonu. Docela hezký je to tady, no. Takže to bylo asi všecko z té vnitřní prohlídky. No a já se asi půjdu podívat ven. A že jdu ven. Tak. Takže já už jsem venku a přemýšlím, že bych se šel podívat nahoru na střechu. Takže to tady vezmu asi tady tudy. Se ještě podíváme tady zvenku. Vezmu to tady tudy. Jo, tady byl ten kulomet takhle danej. V tom takhle tady měl mířit někam. A ještě jdu se podívat tady nahoru. Jo, aha.
tak asi nahoru se nedostanu jen tak lehce. Tyjo. A to zkusím tady tudy. Je to docela složitý, ale jsem nahoře. Jo, je to složitý, ale jsem nahoře, to je dobrý. Takže jdeme dál se podívat, co tady je. Asi nic. A krásný výhledy jsou tady. Takovýhle. Docela pěkný. A to zarostlý tady všude okolo. Že nic moc nejde vidět, jenom trošku. A i tak pěkný. Já si slezu tady takhle z dolu. Hop, hop, hop. Nějaký kameny úplně navozený. Hop, a jsem dole. Jo, a tady byl ten druhý kulomet. Takhle. Zajímavý. Takže lidi, jsme na konci toho videa. Já vám strašně moc děkuji, že jste to koukali až sem. No a třeba u nějakého dalšího videa se mějte zase. Čau.